Ahoj, mé jméno je Justína. Ke koním jsem přišla v 5 letech. Proč? Všichni se mě ptají. Proč jsem nikdy nepřišla ke svým chodím znovu? Proč? A já říkám, ani nevím. Protože jsem jednou měla koně, který mi umřel. A předtím jsem si slibovala, že nikdy nenasednu na koně, dokud můj kůň Jack oživne. Ale můj Jack stále neoživl. A teď jsem si řekla, Jack se přece nemůže vrátit. A na koně už si nikdy nenasednu. Proč na něho nenasednu? Proč? Protože už vím, že když se zamilu do nějakého jiného koně a umře, tak už zase budu v té náladě, kdy nikdy nechci promluvit. Ale život běží dál a dál, utíká jak voda. Život je jako kopětina, která časem odletí. A proto jsem neváhala a udělala jsem si účet na Google a na YouTube. A teďka točím tohle video, kde vám chci říct, že se moc těším, jak půjdu ve středu do mojeho nového kroužku v Pěném. Bude tam i Magdalena Bradáčová, která je zkušená jezdkyně a jezdí tady v těch Pěném. Ano, zkoukejte jeho video. Pěné, tam je nejkrásnější hřebčín. Jezdí se tam bez světla, je tam jeden koník a několik koní. Jsou tam různé plemena. Moc se na to těším a proto vás chci pozvat, neváhejte a přihlaste se do Pěného. Jack, můj koň. Nevím, co mě to tak povedalo, že já jsem prostě nechtěla. No. To už víme, no. Tak prostě, život utíká, no. Takže, ahoj. Spí sladce, Jacku. Spí sladce.